Nepořádek okolo popelnicových stání nebo kontejnery obložené vysloužilým nábytkem, starými koberci a dalším odpadem. Tyto obrázky jsou pravidelně k vidění na mnoha místech v Tachově. S problémem se potýká město dlouhodobě, několikrát už jsme o něm informovali i v našem vysílání. Situace se nelepší, právě naopak. Bohužel, situace je čím dál horší, náklady se nám neuměrně zvyšují právě za úklid kolem stání a za černých skládek. A mimo to jdou ještě nahoru i normální ceny za skládkovné a odvoz. Odstraňování černých skládek, za které se považuje právě i odpad uložený vedle popelnic, je v Tachově na denním pořádku. Přímo ve městě je prý situace nejhorší na rapotínském sídlišti. Kde teda je většině nějaký nábytek, včetně třeba záchodových míst nebo dřezů, a co se týče venkovních lokalit, tak velmi špatná situace za Oldřichovým směrem jako na letiště, protože tam jsme to vyčistili, vysekali a dneska už tam je černá skládka znova a potom Vilemovská ulice. Černé skládky přímo u Popelnic se ale objevují i na sídlištích Západ a Východ. Velmi špatná situace je například také ve Vodní ulici, kde je umístěno hned několik nádob na separovaný odpad. Tam jsme uvažovali, že ty kontejny dáme pryč, dokonce jsme je na čas odstranili zkušebně a museli jsme je dát zpátky, protože tam vznikaly mnohem větší hromady nepořádku, takhle něco aspoň je ve vnitř kontejnerech, ale tam je největší problém s tím sepadovaným, především s textilem. Na odpadové hospodářství jako takové má město v letošním rozpočtu vyhrazeno přes 16 milionů korun. Všechny tyto problémy samozřejmě znamenají náklady navíc no tak v podstatě likvidace Černých skládek a tyhle ty odvozy navíc, které jsou, no tak se pohybují tak řeknu kolem 2-3 milionů ročně. Proto, aby se situace zlepšila, je stěžejní, aby lidé do Popelnic odkládali skutečně jen odpad, který tam patří, a ostatní složky odváželi do sběrného dvora. Ten je k dispozici ve Vilémovské ulici, běžný občan ho může využít bezplatně a nebo připomínám, že jednou za rok přeci ještě se dělá svoz ze všech lokalit města i osad jako velkou objemného odpadu a je to také zadarmo. Starosta města však v souvislosti s nepořádkem u Popelnic upozornil ještě na jeden problém, který ho prý velmi trápí. Je to nevšímavost lidí. Protože kontejnery stojí většinou u obytných domů, kde jsou okna, kde lidi chodí kolem a když tam někdo skládá třeba starý nábytek, který tam v žádném případě nepatří, tak by mohl aspoň anonymně zavolat 156 a da, abychom mohli teda konat, abychom mohli postihovat ty, kteří tento nepořádek dělají. Pokud se situace nezlepší, reálně hrozí, že město bude muset po letošním snížení zvýšit poplatek za odpady. Ten v Tachově aktuálně činí 500 korun za osobu ročně.